Вашим заездом ставлю до баранка, как вы верны. Something about the way you move. Zastávku tady na benzínce a jedeme zase dál do Benátek. Tak je to ostrov Torcello, který je nejmenší, ale je velmi krásný a na tomto ostrově byli prý první obyvatelé, se usídlili v Torcello. Na každém ostrově jsou katedrály, kostely. Tak to by asi tak bylo všechno zatím o Benátkách. My tady za chviličku zastavíme a budeme dělat checking. Už se blížíme, už jsme vlastně na té kose. To Punta Sabbione. Tak, teďka se chystáme na loď, která nás převeze do Benátek. Tak do Benátek to stojí 20 euro. Tady touto lodí. A jinak vlastně pojedeme teda až v 8 hodin, protože nepracuju, ještě mají čas. Průvodkyně domluvila úplně jinou loď. Takže jedeme Gabbiano, jmenuje se Gabbiano. A jsme jako poslední. Thank you.
ho. To jak na houpačce. Je, yeah, to se všechno hýbe. Jsme na ostrově Benátka. To je naše paní průvodkyně. Vidíte tu věžičku, jak je nakřivo? Normálně je to úplně nakloněné. Tady je most z dechu. Prý. Tak teďka se díváme na vězení. Tady tyto dvě okýnka, co teďka jsou zamřížované. Nebo co jsou zamřížované, tak to je vězení. Tak tady máme náměstí Marka Póla. Jsme teďka na začátku. Je moc krásné. To je úžasné. Tohle to je prý knihovna a je tam prý 7000 svazků knih. Postavili tamhle naproti, to už je Žudéka, tam je ten San Redentore, jak se tím dělá pontonu. To je opravdu nádhera, to je krása. Páni, to je krásné. Kdybyste viděli ty fresky nádherné. Celou výzdobu, jak je to krásné. To je nádhera. Aha, klobouček tu stojí 10 euro. Všude mají tady ty masky. Wow. Tak je pěkná. Tak, to je pěkná. Chceš to vzít? Klidně.
Tak jo. Se nejpěj, Žinku. Takhle tady tlačí zboží. Opravdu šílený způsob. Vytlačit to na, ještě po schodech nahoru, tak tolik krabic. Je, Baťa, to je dobré. A i tady. Benátka. To také nepříjemné. Tady někdo asi bydlí. Jo, je vanečko. Tady je vidět, jak ta voda stoupá. Vidíte to, jak tam je to tam naznačené na tom okraji těch domů. Až kudy, kde voda vystupuje nahoru. To je tak jako, že se díváš sousedovi do oken. Postevec je? Co tady je? Tam bych moc nešla. Ne? Vypadá to strašidelně. Wow. Tyjo. Strašidelné uličky. Tam nejde. A tam nespadneš. Neklouže to a nespadnu? Dobré, já jdu. Klouže, mámo, jsem byla tam. Mám si zapavala v kanálu. Fuj. Pojď. Tak jdeme radši, zase zpátky. Wow, tu to vypadá dobře. Tak, hledáme nějaké místo, kde si sedneme. A pojíme si trošičku, abychom neměli hlad. Tak jsme zjistili, že jsme si to krásně obešli kolem dokola. A tady vlastně je zezadu tržnice. My jsme ji viděli vepředu a teď ji vidíme zezadu. Můžeme si sednout. A tam si můžeme sednout. Jo, půjdeme si tam sednout. Do stínku? Jo, do stínku. Je to tady úplně cítit samou rybinou. Jo, to je velikánský racek, to je obří. To je něco jak u nás kachna nebo husa.
Tak, hlavně, aby nám svačina nespadla do vody. Boty a ti tam nespadnou. To by se asi litoval. Ne, to bych za něma skočil. No to jo. Mami. Počkej, on ještě tu přijde k nám, bude pochtívat. Já tu mám ten zbytek, hele. Počkej. To můžeš dát? Počkej, ne celé, vytáhni to z toho alobalu. Můžu mu to zkusit hodit. Ale ne do to. Mami? No, takhle jenom. Asi chce něco lepšího. Čekal, že mu dáme rybu, ale rybu nemáme. Je to tady úplně jak dopravní křižovatka. Akorát jsou to lodě. Počkej, ten ptá, tak mi neuteče. Dívej, jak to tahá. A zápasy s tím. Jak to žere. To je nechutné. A už další přišli a už jsou to poperou. A už jsou pryč. Pomoc, tady jsou úplně úzké uličky. Tam nejdu. Tak jsme zase úplně někde. Ale ať nespadnu, nechci uklouznout, strašně to klouže. Tady máš suché. Suché. Wow. Tam podívej se, tam jsme se fotili. Ano, tam jsme se fotili. A tam je to zase takhle. A prostě tady zase vytíká. A tady zase jim to vytíká přímo do vody. No teda, tak jdeme dál. Tak jdeme pořád rovně? Máme, tohle ta cesta vůbec neexistuje. Takže tady tato ulička vůbec neexistuje. Ne, tam asi se nikam nedostaneme. Takže tady. Děvčata taky bloudí. Máš zase ten krb. Krb. Aha, to jsou takové krby. Někdo větší. Pytlíky tady větší. Doleva. Tak jdeme doprava. Ne, tam pojedeme, tam se dostaneme zase k vodě. To tady vidíte na každém rohu. Takže doprava. Půjdeme za ním. A nebo půjdeme za někým jiným. Aha. Tady jsou takové uličky. Fotokopie. To je dobrý.
pizza. Italská pizza, pravá italská pizza, to je jak buchta. Jestli to tam vidíte? Koupili jsme si zmrzlinu tady k místní samoobsluze Kop. Jo. Máme jednu čokoládovou a jedna je citronová. Ale je teda velmi dobrá. A stála jenom 1 euro 18 centů. Tak teďka se musím do ní dostat. Otevřeš mi to? Se do nějak musíme... Je, to je krásná. A ty máš lžičku? A lžička je na tom. Aha, to je dobře vymyšlené. Takže tam a ty máš lžičku. Od čokolády. Mhm, akorát mi trošku to nevadí, že mám lžičku od čokolády. Tak tady, jak vidíte můj prst, tady toto, tak tam je Magnum. A tam jsou toaletní záchody. Kdybyste někdy byli v Benátkách, tak tam máte zadarmo toaletní záchod. A ještě vám udělají za 5 euro, podle vašeho přání, vám udělají zmrzlinu ozdoby. Tak a my teďka půjdeme tady k nahoru. Tak tady máme vlakové nádraží, takhle se tady převáží kufry, protože jsou tady opravdu strašně úzké uličky a prakticky tady skoro auta žádné nejezdí. Co? No, že tady auta nejezdí. Ne. Všiml jsi z toho? Ne. Tady nejsou auta. Ne. Tady jsou jenom lodě, už někdo k nám jde. Ne, nechceme. No, no, no. Takže tady těma vozíčkama prostě všechno tady vozí ručně. A posadím se na schody. Aspoň na chvílečku. Jo. Tam je si něco? Nespadí do té vody, abych se nasmála, teda kdybych tam spadl. Pod něho a potom si taky i přejdem na druhou stranu. Trošku vypadá takovej strašidelný, jako by to byly kosti nějaké velké ryby. Tak, teďka jsme na tom skleněném mostě, co ze spod vypadá, jako by to bylo jako žebra nějaké velryby. A tady můžete vidět, jak tu ty lodě plujou.
Tam je vzadu vidět vlakové nádraží, to je na pravé straně. A tady na levé straně, tady na druhé straně mostu je autobusové nádraží. A tady je vlastně takové jakoby křižovatka. A ten mus se dokonce houpe, takový nepříjemný. Hodně se teda houpe. Teďka jsme vlezli do jednoho místního parku a je poznat hnedka ten rozdíl. Prostě, jestli hledáte nějaký tichý park, můžete si to poslechnout. Tak, lidi tady odpočívají, holuby tady odpočívají. No a my si sedneme na lavičku. Nalezli jsme takové krásné náměstí, které má úplně obrovské sloupy. A největší dveře, které jsem asi kdy viděla. Ale nevím, jak se toto náměstí jmenuje. Takže nalezli jsme další takové krásné místo a hádejte, co to je? Je to Univerzita architektury, jestli to říkám správně. A co to ještě chtěla říct? A jdeme do kopu. A jdeme si do kopu koupit vodu, ať neumřem žízní. A ochutnáme zdejší ovoce. Krásná brána. To byl klášter. Klášter? Vypadá to tak. Vypadá, no. Klášter. Okay. To je pěkné. Jdeme. Tak toto je úplně takovej obří kostel. A ještě k tomu Benátka. Takové městečko, které je postavené na vodě. A pod tím je přístaviště pro lodičky. Tak a já půjdu na druhou stranu a půjdu se podívat dovnitř. Tak tady je ten kostel, v kterém jsme byli vevnitř a kde chtěli zaplatit 3 euro. A jednočkách jsou takové pumpy, z kterých teče voda a je to pitná voda a můžete vlastně si načepovat, napustit do plastové láhve. No, tady už to bude tec skoro do baráku, nevím, jak to budou chtít udělat. Jestli to tady hrozí, že se za chvilku zatopí, tak to bude velká škoda. Takové síry. Tohle se mi, jo, tohle se mi líbí. Mají za 2,45 €. Ivany, to si musíme koupit potom. Takže koupili jsme si kokos v krabičce a ten nás stál nějaké 1,79 €. Pak pizza. To byla taková, nejak je u nás, tvar trouhelníku, ale normální byla tak tlustá jak buchta, tak ta nás vyšla na 2,62 €. A pak jsme si koupili akvavodu, jsme si koupili za 22 centů.
Jo, to je dohromady. Subtotál, tak jsme utratili nějaké 4 euro 63 centů. A kokos není suchý, je takový, jak bych řekla, namočený jak v tom kokosovém mléku, takže je dobrý na osvěžení. A sedíme tady u kanálu a díváme se na lodičky, jak plujou. Protože tady k žádné auta nejezdí, jenom lodě. Tak, koupili jsme si Magnum. Ukaž to balení. Takové balení a je v tom celkem kolik? 4 kusy. 4 takové kusy. A vychází to na 2 eura a máte 4 takové velikánské nanuky Magnum. Což je levnější teda než u nás. No a teď ochutnáme. Kousni si. Kousni. Wow. Dobrý. Křupavé. Tak se jdeme osvěžit, protože je strašné dusno. A jsme teda hodně unavení a bolí nás... Všechno. Všechno, ano. A hlavně nožičky. Já a hlavně nožičky, tak. Haló. Mami, to nikam nevede. Ale poté mám to vede. No, kam to teda vede? No nikam, ale podle map to vede. Ty jo, to je krutý. Tady jsou... My jsme si spletli uličku o ulici. A tady někdo bydlí. My jsme si spletli uličku o ulici, protože teď má to tak nepřehledně, to jsme si spletli ulici o ulici. No to je jedno, tady jsou samé uličky. Počkej, už jdou za námi. Tak před chvilkou jsme šli tady tou uličkou a za námi hnedka Rusáci šli a zjistili, že tam nic není teda. Tak jsme jim říkali, že tam nic není. Tak vyšli teďka ven. Takže super. Tak zkoušíme druhou uličku. Tato bude. Takže to možná bude ta pravá ulička. No, podle map to určitě bude ta pravá ulička, protože jo. To označené je hydrant s vodou. Tak uvidíme, jestli to bude pravá ulička. A toto je prosím krb. No, to je krb, to je jedno. Tak a Rusáci jdou za námi. Rusáci jdou za námi. Tady neteče hydrant, no tady máme hydrant, ale není není. Tak jdeme dál. Neteče. Proč jdou za námi? Tak a už jsme venku z bludiště. Na některých místech je ta vážně voda dvojse, ale na některých místech už tam mají restauraci, tam mají také sedí. Tady je vidět, že ta voda se už zvedla, že je příliv, že nebylo to takhle jako úplně do roviny, bylo to hodně dolů a tady se to teda dost zvedlo. Za tu dobu, než jsme obešli všechny ty uličky, které jsme teda ještě nestihli ani všechny obejít, protože i když je to malinké, tak díky tomu, že tu je tolik malých úzkých uliček, tak to prostě za jeden den ani neobejdete. A tady jsou krásné velké kondoly. Tady vidíte, jak... No krásný. A je tady všude voda. Jo. Ale tady je aspoň čistá voda.
není to taková špinavá, jak na některých místech je třeba špinavá, ale jinak můžu říct, že Italové se snaží aspoň v Benátkách dělat pořádek. A že tu není zase nějaký extra nepořádek, prostě na to, že tu je taková hrůza lidí. Tak a my se zase přesuneme dál a půjdeme, chceme jít zpátky na náměstí Marca Pola. Tak tady tato zahrada mi trošičku připomíná jakoby tureckou zahradu. Tady na jediném místě, momentálně v Benátkách, kde vidím palmy. Tady můžete už vidět, jak se už vylívá, už to teče. Už jak se vylívá voda. Už to teče. A teče to. Jo, už je příliv. Prostě. Opravdu ty Benátky. Na druhou stranu. Tam taky jsem viděla, že lidi teda utíkali, aby neměli mokro v botech. Že tady taky nějak hodně voda natekla, ale myslím, že ti, co asi sedí zrovna a popíjí, tak asi museli jedině zvednout nožky, aby neměli mokro v botech. Protože podívejte, no tady taky už se prostě vylívá voda na břeh. Jo, a celkem asi hodně. Tady je teda toho dost. Je to voda. Je to mokro, sedící tady chudáci, teda museli zvednout pak nožky, ale jinak jako pěkné, ale škoda, doufám, že to nebude tak brzo zatopené, ty Benátky, doufám, že ještě hodně dlouho vydrží, protože ta architektura a ta kombinace s tou vodou je strašně krásná a zajímavá, no a zatopený je kostel, no. Takže tak takhle se tady křepuje pitná voda. To je dobré. Normálně se stojí v kašně a křepuje se voda, která je pitná, takže se nemusíte bát, že se vám něco stane. No ráno, když jsme tady byli, tak tady nikoho skoro nebylo a můžete vidět, jak už odpoledne k večeru, jak je to tady plné a dokonce stoupá voda a je tady na tom náměstí. Takže všude je voda. No to se zvedá voda z kanálu asi, otoková voda. Ale chápeš to? My jsme na úrovni hladiny moře. No, prakticky ano, jsme na úrovni hladiny moře, protože tady vytíká slaná voda, že? Je to zajímavé, ale je to tak. Všude, kde je kanál, prostě tak je louže. A tady už jsou takoví dobrovolníci, kteří se nechají obletávat holubama. A i když je to zakázané prý už krmit holuby, tak přece se nikdo najde, kdo ty holuby krmí. Tady další i s holubama se fotí. To je hezký. I s holubem. To je dobrý. Ale až je ten holub pokadí, tak to bude dobré, ještě lepší. A tady už můžete zase vidět, jak je to tu zatopené, jak se to moře zvedá.
před takovou krásnou katedrálou. Svatého Marka. Katedrála svatého Marka. A zvedá se tady voda. Prostě jak se najde nějaká škvírka nebo kanál, tak tam a prostě teče moře. A tady vidíme lidi, kteří čekají na prohlídku. Nejlepší je opravdu brzo ráno, když tu nikdo není. Posadili jsme se tady na schody a čekáme, než přijde naše delegátka a ukáže nám, na kterou loď poplujeme zase zpátky. Sedli jsme si tady k lodičce a tady můžete v moři vidět malé rybičky. Teďka máme o něco větší loď na zpáteční cestu. Vystoupili a teďka půjdeme, ano, jdeme zase na jinou pevninu a jdeme na autobus a pojedeme na hotel se ubytovat. A jsme úplně totálně unavení, strašně nás bolí nožky.